Jo, tak máme překvapivý zápas o bronz se Spartou místo Homelu, protože Homel natlouk Spartě 5-1, si myslím. Thank you.
Thank you.
Přetažený. Zatekl!
Do toho jdou pěkně, to jo. Zápas už načátem. Hezky, joj, ty bláho! Dobře, Martin. Thank you.
Offside jako blázen, tyjo, co dělá. Dobře, víme tu bránu. Thank you.
ví. Hey!
protože ho sundali. Střívali, sakra. Pusto. Faktický klam. Nevypadá, ale tak třeba jo. Kdyby to dokázal vyhodit.
asi ne, asi to odvezu, protože pak ještě přesun.
dokonce. Podle mě zkoušet celou... Je to hodnotný zápas. Ale něco jim to dalo. Jo, to určitě.